asi má to 8 roku a závidím to jako starý mazák. Vynikající. Část závodnictví je Zemlina Prostudilová. Prostudilská závodnická. Víme ji na předchodu. Dávím všichni, co to bylo jedna. A křičení na bratech už je připraven rakouský gymnasta Janik Lehner. Pan Janik Lehner restaurant. Thank you.
Na postoku Kristýna Bramková, pohodně strana. Na Valeria asistence trenéra svého otce, připraven Erik Simionescu, Miguel Tyrolska, Tyrolše Ausbal, Esteraj Pan, Simionescu, Esteraj. Thank you.
Ale tam asi ne.
Jak se mu to všechno?